Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes o migračním paktu, o postavení seniorů na straně jedné a mladých lidí ve společnosti na straně druhé, o milostivém podzimu, který prošel senátem, či o nebezpečných čínských e-shopech. Počase se vrátím také ke svobodě slova a k cenzůře a boji s dezinformacemi. No a u zajímavých komentářů to tentokrát bude přímo o panu prezidentovi. Jdeme na to. No, a než se do toho pustím, tak opět připomínám, abyste mi posílali vaše nominace na řád dvojího metru. Připomínám, že existuje bronzový, stříbrný a zlatý řád dvojího metru. Tak, a teď se zase do toho pustíme naplno, jak jsem slíbil, migrační pakt. Vedle mě vám tam budou nabíhat různé odkazy na články, které v minulém týdnu se tomu migračnímu paktu věnovaly. A já to tady znovu vysvětlím ze dvou hledisek. To první hledisko je kvóty, slovo kvóty, jsou tam nejsou, a výjimka pro Českou republiku. Než se do toho pustím, tak tady vidíte vedle mě různé ty texty. První, kde se minister Rakušan chlubí, že jako postižená země neplatíme a nebudeme platit nic do solidárního rozpočtu. Opravdu nevím, co lepšího šlo vyjednat. Tak to si za chvilku řekneme. Tady už z 21. dubna 2024 eh, Rakušan k platbám za migrační pakt eh, sděluje, už to posouvá. Nestrašme 15 miliardami, zaplatíme jenom půl miliardy eh, ročně. Jo? No vidíte, jak se to nenápadně eh, posouvá. Pak, tady máte prostě další další texty a já půjdu rovnou k věci. Takže slovo kvóty. Ano, slovo kvóty tam explicitně není v tom migračním paktu. To je pravda. Ale on se tak jako celý, jako celek se takhle chová. Je tam mimochodem zvolen místo něho termín povinná solidarita, což samo o sobě je tedy zvláštní. Povinná solidarita, člověk je buď solidární je nebo není, ale povinná, to mi přijde zvláštní. Ale to teďka beru stranou. Prostě se to Chová, aniž by se tam použilo slovo kvóty, tak se to chová tím přerozdělovacím systémem. Buď přijmete migranty, kde ta minimální cifra je 30 tisíc za rok, rozdělená, minimální, anebo se z toho jakoby vyplatíte, že zaplatíte ty peníze. To je 20 tisíc euro za jednoho nepřijatého, jedno nebo druhé. Takže ono se to nemusí jmenovat kvóty, je to poučení vlastně Evropské unie jak někomu vnutit něco, co když tam dáte ten pojem, který to reálně popisuje, tak je to červený hadrn jo, pro všechny. Tak vy se tomu pojmu vyhnete, ale vlastně ten koncept je stejný. Druhá věc je výjimka, že máme vyjednanou výjimku. To jsem vám tady před chvilkou četl. No nemáme. Máme možnost požádat o výjimku. No, ale mít možnost požádat o výjimku, anebo mít výjimku, je fakt velký rozdíl. Protože my o to požádáme a taky nám Evropská komise nemusí víc vstříc. Jo, to, takže tady se opravdu to posouvá, to je neuvěřitelný. Mít možnost o něco požádat a mít vyjednanou výjimku, e, jsou dva, o, jakoby obrovské, e, to je obrovský rozdíl, jsou dvě věci. Já jsem to na Twitteru nazval to jako rozdíl mezi aktem, a pětním aktem. Jo? Tam také je jenom slovo pětní rozdíl. Tak, no a tady zase jsem si pro vás připravil různé print screeny. Takže, ví, Rakušan, nemusíme přijímat uprchlíky ani za ně platit jiným státům, tvrdí Rakušan. To bylo v červenci 2023. víte, že tenkrát to všichni jako chválili, potom ale najednou vláda změnila svoje stanovisko, to jsem vám tady říkal minulé, že jo, tak se nakonec zdržela. Jo? Přičemž eh, europoslanci, kromě jednoho, hlasovali proti nebo se zdrželi. Europoslanci za Českou republiku, myslím teďka ty vládní, pětikoaliční. Ale zároveň se vláda pochlubila, jak je to skvělé. Takže ona se pochlubila něčím, co její vlastní europoslanci neschválili. Uh, já jsem vám to minulé jako ukazoval v čase, jak se to vyvíjelo. Tady jenom čistě k tomu paktu. Takže Vít Rakušan řekl, že teda nemusíme někoho přijmout a nic platit. Jo, to ale takhle, jak jsem vám řekl, není. Miroslav Kalousek na to napsal minulý týden. Našel jsem si čas a nastudoval jsem si migrační pak. Není pochyb. Žádná mandatorní výjimka pro čer tam není. Nechci to lacině kritizovat. Možná nešlo do dojednat nic lepšího. Možná je tenhle kompromis lepší než nic. Nesmířím se ale s tím, že nám o tom naši přední politici lžou. To nesmíme dělat, pánové, vít Rakušan a Petr Fiala. Pak vám, totiž ti lidé, pak vám totiž lidé nebudou věřit ani tehdy, když budete mít tisíckrát pravdu. On se pak za to omluvil, za to slovo lež, ale trvá na tom, že to tam prostě není, že to oni špatně vysvětlili. Tak, a teďka aktuálně, jak, jakým způsobem to hájí Petr Fiala, komisářská pro migraci, Ilva Johansson. To vysvětluje jasně. Schválený migrační pakt žádné povinné migrační kvóty neobsahuje. To jsem vám vysvětlil. Ano, povinné kvóty. Kvóty. Slovo kvóty neobsahuje. Obsahuje to, co jsme žádali. Možnost si flexibilně vybrat, jak budeme solidárně pomáhat našim spojencům, kteří jsou zasaženi migrační vlnou. Takže pan premiér si protiřečí v té větě. Kvóty to nemá, ale můžeme si flexibilně vybrat, jakým způsobem budeme pomáhat. No tak což je jakoby svého druhu prostě kvota, tak proč to do prčic jakoby neřeknou na rovinu. Komisářka také potvrzuje to, co jsme pro Čero vyjednali. Česko již svou solidaritu prokázalo tím, že hostí ukrajinské uprchlíky. Proto budeme mít z tohoto mechanismu výjimku. Ne, budeme moci požádat o tu výjimku. Ne, že ji máme, je to furt dokola. Tak, takže takhle, takhle se věci mají. Tady máte i odkaz, odkaz na další článek z, z denníku. N, který právě popisuje to, co říkala komisařka Johansson. Ona dokonce napsala tweet před vystoupením, před jednáním České v Českém parlamentu, kde my jsme chtěli otevřít ten migrační pakt. A ona tam v tom tweetu vlastně se zastala Víta Rakuša na přednešní rozpravu v parlamentu České republiky o migraci v EU je třeba jasně říci, že pravidla dohnutá v paktu o migraci a azylu nevyžadují povinné relokace, a to ani v případě krize. Co je požadováno, je povinná solidarita. To je prostě slovíčkaření. Fi finanční nebo operační. Země jako Česká republika, která již projevila solidaritu tím, že hostí velké množství Ukrajinců, bude moci být, bude moci být osvobozena od jakýkoliv povinných solidárních příspěvků. Ne, že je, ale bude moci být. E, tak, a teď vám, abyste to měli jako globálně, tak vám teďka tady ukážu, že v článku 90 je skutečná výjimka, tak jak má ta výjimka vypadat, protože tu výjimku si vyjednalo Dánsko. Jo? a takhle to má vypadat, že to je konkrétní, explicitní výjimka. Ne, že do budoucna si bude moci něco vyjednat, ale že to tam je. 90 v souladu slank 1 2 protokolu číslo 22 o postavení Dánska připojeného ke smlouvě o EU a ke smlouvě o fungování EU se Dánsko neúčastní přijímání tohoto nařízení a toto nařízení pro ně není závazné ani použitelné. Jo, tady máte zase ten, celý ten text, já nechci zdržovat, aby jsme šli dál. Takže Dánsko má tu, tu výjimku. Tak, takže tolik, tolik tedy k tomu migračnímu paktu. Já to budu i nadále sledovat, nevím proč vláda se tomu tak vyhybá. Mimochodem jde naproti i potom třeba některým dezinformacím nebo posunům. Tím, že to nechce otevřít v poslanecké sněmovně, tak jenom mluví ministři s přednostním právem, s opozice s přednostním právem a ta rozprava se ve skutečnosti nevede. No tak pak, ať se vláda nediví, jaké mohou kolem toho vznikat informace. Tak, tady jsem zaregistroval minulý týden, nazval jsem to kompliment z vládního tábora, směrem k hnutí ano, to se málo kdy stane. Jeho autorem je minister spravedlnosti Pavel Blažek. Chci klidně i veřejně prohlásit, že když jsem byl opoziční poslanec, tak si nemohu stěžovat na předchozí vládu ve smyslu, že když jsem se na něco zeptal, tak se mnou nikdo, tak se, se mnou nikdo nebavil a byla to nějaká arogance. Vůbec ne, tak to nebylo. Stávalo se mi, že mi nějaký minister třeba řekl, že tohle mi říct nemůže z nějakého důvodu, ale nevzpomínám, na předchozí vládu ve smyslu, že komunikace neprobíhala. Platí to i o bývalém předsedovi vlády. Nemám důvod to tu nahlas říct, nebo neříct. E, jinými slovy, takový kompliment, ať to je nejenom negativní, že vždycky cokoliv se této vládě nepovede, včetně migračního paktu, tak vždycky ty vládní představitela, jejich fanoušci na X-ku zejména, tak řeknu, no ale vy jste mohli 8 let, jo, vy jste mohli 8 let, co jste dělali 8 let, jo, taková univerzální výmluva, která tady bude ještě v roce 2045. Tak já jsem rád, že tam je aspoň jeden ministr, který uzná, že tehdy ta vláda komunikovala s opozicí. No a teďka jsem dal dohromady, se mi podařilo za posledních několik týdnů dát dohromady takový zajímavý mix informací na jedné straně o seniorech a řekněme nějakém si diskriminaci vůči ním a o postavení mladých lidí, kteří údajně nemají naději. Takže nejdřív pojďme na tu diskriminaci. za to projedu rychle. Máte tady spoustu odkazů, ať, ať se posuneme. Ta diskriminace se týká toho, že vlastně oni tím, že neumí často s internetem, s online životem, tak vlastně oni se k některým věcem nedostanou. A tady jsem si k tomu našel některé, některé příklady. Příspěvek na dentální hygienu jen online. Pro 80, osmdesátníky pro je to stresující problém. Paní Blanka narazila, nepoužívá vlastní a nevlastní chytrý mobilní telefon ani počítač. O proplacení lze ale podle pravidel. VZP požádat jen online. Na pobočce jí proto nabídli pouze pomoc s přihlášením se do aplikace. Bez toho online ona nemůže požádat o proplacení 1000 korun dentální hygienu v rámci prevence. Druhý příklad. Tady seniori chtěli na okna dotaci, ale žádost je jenom online. Seniorský pár raději vzdal žádost o dotaci na okna z Nové zelené úsporám light, Zalekli se online žádosti a nutnosti ověření totožnosti, například za pomocí bankovní identity. Prostě, jakoby prostě tomu nevěří, ne nebo takhle nefungují. Je to prostě jiná generace, měli bychom mít k tomu respekt. Ne Každý to o o jako ovládá nebo je ochoten se do toho pustit. E, za pomoci dotace Nová zelená úsprava Light si chtěli pořídit plastová okna. Manželský pár v seniorském věku ovšem zarazilo, že o dotaci, která cílí na starobní a nebo invalidní důchodce, tam je to dokonce směřováno tímhle směrem. Nebo příjemce příspěvku na bydlení lze žádat jedině online s ověřením totožnosti za pomocí identity občana nebo bankovní identity. Můžeme se tomu smát, můžeme si z toho dělat srandu, ale prostě to tak je. Jo, My, co jsme to zažili a začali jsme se to učit za pochodu, nebo dnešní mladá generace už se narodila s tím mobilem v ruce, tak má samozřejmě jiný výchozí podmínky než ten, kdo se to začal třeba učit v 60, v 70. Jo? Takže to je jako druhý příklad. Tady třetí, a to víte, kyberzločinci míří, neříkám zejména, ale hodně právě na, na, na seniory. Tady typicky zase falešná SMS, že má seniorka nárok na příspěvek na bydlení, měla z toho radost, někam klikla, vyplnila údaje na falešné stránce Ministerstva práce a sociálních věcí. To víte, že jsem já tady o tom opakovaně hovořil a varovala před tím. Poslední text, že jako jsou si vědomi i politici, i úředníci, že to takhle je, tak tady, že receptem na to je, je na, to, je na to upozorňovat, že kvůli digitálnímu vyloučení nebo ohrožení, kterému čelí 1,7 milionů lidí, že mají znevýhodnění a že tady je projekt digitální inkluze který hledá nástroje k širšímu zpřístupnění těch chytrých zařízení. To je tenhle ten poslední odkaz s aktuálně, e, s aktuálně CZ. Takže to jsou seniori. Naproti tomu, a už to mám tady nějakou delší dobu, tak vždycky jsem čekal na tu příležitost, tady mám takové desatero od mladých lidí naopak, e, s názvem Vadí vládě mladí. E, zase, abyste viděli, i z opačného úhlu pohledu, to byl pohled seniorů a jejich vztah k IT. A tady máte mladé lidi, že prostě každý má úplně jiný, jiné problémy. Nám se to může zdát někdy směšné, ale prostě takhle oni cítí, tak je dobré o tom aspoň hovořit. Je to nějaké desatero, tady vám to vyskočí přes země. Já to rychle projdu, přečtu, tam se to můžete zastavit a jít do detailu. Nemáme šanci bydlet ve vlastním. <kly> jako s tím, že prostě ceny bydlení v České republice patří mezi nejdražší v Evropě. Máme drahé dojíždění, skokově vzrostlo jízdné například týme, nekvalitně a draze. Už si nemůžeme udržet ani koleje, to znamená zvýšení nákladů na koleje, to je bod 4, bod 5, chybí nám peníze na sport, sportoviště zdražila o čtvrtinu, za šesté, jak máme rozjet podnikání, má nízká podpora při rozjezdu podnikání práce nebo škola, že často ti mladí lidé mají na výběr, aby to utáhli, buď tedy trávit čas na vícero brigádách, ale pak už nestíhají tu školu, nebo jí trvnou teda pracovat, nebo studovat, ale někdo jim musí pomoct. Kde si máme najít doktora? Po odchodu od dětského lékaře marně scháníme lékaře pro dospělé. O zubařích nemluvě. 9. Chceme si zachovat zdravou mysl, tep, e, péče o duševní zdraví. 10. Chceme poznávat e, umělou inteligenci, nikoli zakaz, zakazovat. Tady vidíte, takže to jsou úplně opačné pohledy na, na společnost a na život v ní. A my jdeme na ochranu spotřebitele. <tějí významení> Problematika čínských e-shopů. Například temu. Je to věc, kterou teďka v úterý budeme probírat na podvýboru pro ochranu spotřebitele i za přítomnosti České obchodní inspekce a dalších zástupců dalších institucí. A já mám tady pro vás takové schrnutí, protože to je skutečně aktuální věc, Prostrk se pytel s různými stížnostmi, takže se tomu věnují i média za pambu, což je pro tu osvětu důležité. Tak já vám tady nejprve ukážu, co všechno se v poslední době e, o tom napsalo, a potom nějaké další věci, e, co třeba zjistil D-test e, a tak dále. Takže první tady z webu e, TN, televize Nova, lidem po nákupu v e-shopu Temu mizí peníze. E, e, Temu vzalo český internet útokem, je to lákavé, někteří tomu nemohou odolat z hlediska ceny, z hlediska té nabídky. Nicméně, nicméně co se stalo je, že mezi 10 000 zákazníky jsou bohužel i ti, kterým krátce po nákupu na Temu začaly mizet z účtu peníze. Klikněte si na odkaz na ten článek, který to, který to podrobněji popisuje. Další text je, abyste viděli jakoby ten rámec té problematiky. Tady další text, experti nákupní aplikace Temu je nebezpečný spyware, který krade data. Temu sbírá a odesílá na čínské servery ohromující množství informací, které vůbec nepotřebuje. Jde třeba o kontakty v adresáři, to včetně adres či dat narození, dále zajímají fotografie, historie prohlížeče a tak dále a tak dále. Ne, takže přístup má i k GPS lokaci, k mikrofonu, takže opatrně, když dáváte povolení na, na to či eh, ono eh, při, při nákupu. Tak, teďka to byly nějaké základní texty eh, k tomu, teďka tady další vlastně eh, se týká D-testu, to vám teďka tady vyleze. Eh, téma bezpečnostní riziko prodej nekvalitního zboží. Je potřeba si uvědomit, že vlastně temu je online tržiště. Jo, to není jakoby klasický e-shop, to znamená, na té platformě nabízí své zboží různé, různé společnosti. A oni vlastně zastupují ty podnikatele, dávají jim vlastně prostor pro inzerci. Jo, takže u objednaného zboží dochází k uzavření smlouvy přímo mezi vámi a prodejcem, nikoli provozovatelem toho online tržiště. Tak, no a tady u toho já k tomu vezmu pár základních věcí. Mimochodem, aplikace Temu si stáhlo po celém světě více než 100 milionů lidí. To opravdu není málo. Zboží, a teďka, jaké jsou tam problémy? Na první pohled lákavé, nízké ceny. Zboží vám dorazí mnohdy, není ale vyrobeno z kvalitního. Materiálu někdy dokonce není ani použitelné a v určitých případech může být dokonce i závadné. Další problém představují pracovní podmínky zaměstnanců v čínských továrnách. Výjimečně dochází dokonce i k těm případům, že vám dorazí úplně jiné zboží, než jste si objednali, nebo nedorazí vůbec žádné. Tak, Průměrný spotřebitel bohužel stěží odhalí, a zase se vracím na začátek, že se nejedná ani tak o e-shop, ale o to tržiště. To znamená, že má pocit, že vlastně vy jste smluvní stranou toho e-shopu, toho e temu. Tady mám nějaké, nějaké schrnutí těch nezákonných praktik. Jako je neuvádění správně nejnižší ceny za posledních 30 dnů, to znamená, tam se pracuje s těmi slevami. To víte, že jsme změnili v zákoně o ochraně spotřebitele. Vyvíjí se tlak na spotřebitele prostřednictvím přemíry časově omezených nabídek. Neurčité výrazy ve vztahu k cenám výrobku. Někdy totiž uvádí například odhadovaná hodnota nebo cenu, negarantuje do doby, než je platba dokončena. Co mě zaujalo, je, že Společnost mu poskytuje informace o minimální ceně objednávky v pozdní fázi nákupního procesu, to znamená minimální cena objednávky. Vy si něco, tam jdete za, cíleně za něčím a teprve poté, co si to vyberete a už jste vlastně v té části platby, tak je napsané eh, ta spožděná informace, že jste nedosáhli té minimální ceny a musíte si potom ještě nějaké extra eh, zboží eh, potom k tomu, Jakoby dokoupit, jo? takže pak už tam kupujete věci, které, které nepotřebujete, a tak dále, a tak dále. Věnujeme se tomu, budeme se tomu věnovat na tom podvýboru pro ochranu spotřebitele, takže se k tomu určitě vrátím. Prostě opatrně, jo? cena není všechno, cena není všechno. Tak, tady to máte i graficky, hezky, v jednom print screenu, před čím varují experti, jaký je fenomén, o co můžete přijít. Tak, to je jedna věc. Druhé téma, milostivý podzim v Senátu. Víte, že do Senátu přišel takzvaný milostivý podzim týkající se zdravotního pojištění. To znamená, zaplatíte jistinu a to příslušenství vám bude odpuštěno. Už to proběhlo u sociálního pojištění a daní, tam, kde to nevymáhá soudní exekutor. Jo, rozumíme si, soudní, jde o správní neboli daňové exekuce. Proběhlo to v těch dvou případech zdravotní pojištění tam nebylo. Tak to je tam teďka nově, prošlo to sněmovnou, šlo to do Senátu. Já jsem v Senátu eh, prezentoval a jsem rád, že senátoři to vrátí nakonec, tady vidíte článek z novinek, že nám to vrátí v širší verzi do poslanecké sněmovny. Totiž to, co my jsme schválili, já jsem to tady popisoval, je takový kompromis, který by se týkal opravdu velmi mála lidí, těch koncových dlužníků. A to těch, které mají, kteří mají jak to pojistné, tu jistinu, tak to penále, to příslušenství v té daňové exekuci. Jakmile to příslušenství třeba mají v jiném druhu exekuce, například, že to vymáhá ten soudní exekutor, nebo to dokonce ještě v té exekuci není, ta pojišťovna to vymáhá zatím své pomoci jiným způsobem, tak už to do toho milostivého podzimu nespadá. Jinými slovy, tady máte tabulku, takovou, jaké jsou různé kombinace toho, jak ten člověk, jak jsou vymáhány ty dluhy po něm, že máte jistinu, to je to pojištění, a penále, a kdo všechno to vymáhá, buď ta pojišťovna ještě než to dá do daňové exekuce, daňová exekuce, anebo to vymáhá soudní exekutor, a všechny ty kombinace tam máte. A vlastně to milostivý, ten miloství podzim se týká jenom toho zeleného řádku, té jedné kombinace. Tak Senát to rozšířil. Já jsem za to, já jsem za to rád. Víte, že jsem si tady na to trochu stěžoval, že to byl takový kompromis, aby vůbec jsme něco projednali. Tak, a my jdeme na politickou hyperkorektnost. Svoboda projevu, postupný nástup cenzury a boj s dezinformacemi. To je takový okruh, kterému se já tentokrát budu věnovat v této rubrice. První mě zaujal článek na Echo24, komentář od Michaela. Schellenbergera s titulkem Komisařka Jolová chce určovat, co smím říkat online. Vidíte, já to mám padni, komu padni. Je to velmi zajímavý článek, pár citací a ono krásně popisuje to, jak vlastně krok sum krok se sešněrovává ta svoboda slova a vždycky zatím je takový ten vzletný boj proti nějakému nepříteli, proti někomu zvenčí. Političtí lídři v Evropské unii nasazují své spravodajské služby, aby očernili každého oponenta, od německých sedláků po konzervativní politiky, co by entity napojené na Rusko. Polit, polit, eh, policisté napříč Evropou teď nápadně ve Skotsku jsou instruováni k postihu nenávistného projevu, do které kategorie se vejdou dokonce i průpovídky stand-up komiků. Velmi zajímavý článek, tady je odkaz, jak jsem řekl v Echo 24 tady další část. Trápí mě to i proto, že úmyslem Evropské unie prostě ovlivňovat rozsah toho, co lidé smějí říkat online po celém světě, včetně Spojených států. O této cenzuře jsem se dozvěděl teprve, když jsem se stal jedním z žurnalistů, kteří psali o Twitter Files, e, tedy v prosinci 2022 a v lednu 2023. Mezitím si cenzoři EU otevřeli kancelář v centru San Francisca, odkud chtějí Elonu Maskovi sdělovat, co může a co nemůže tolerovat na své platformě X. Otevření kanceláře v San Francisku prohlásil vysoký, evropský, vysoký reprezentant Evropské unie pro zahraniční a bezpečnostní politiku a současně místo předseda Evropské komise Josef Borel je konkrétní krok, jak dál posílit snahy Evropské unie v kybernetickém prostoru, jak vzdorovat hybridním hrozbám, manipulacím s informacemi a vměšování ze zahraničí. To je to, co jsem vám říkal. To je vždycky ten, to, to zdůvodnění, pod což se schová všechno. Aktuálně je to vlastně boj kybernetická bezpečnost. Tak tolik takové varování, podívejte se na to. K tomu vlastně tématu bych tady chtěl říct, že tady je taková užitečná, užitečná aktivita. Můžete hlasovat do října letošního roku, nominovat i hlasovat pro jednotlivce nebo organizace bojující za svobodu slova v České republice, to je to pozitivní, stejně tak jako za ty nebo nad, pro ty, kteří naopak svými prohlášeními a činy tu svobodu slova pošlapávají. Organizuje to společnost za obranu svobody projevu, kteří se tomu, k té svobodě slova a cenzůře věnují. Tak, v porotě zasednou osobnosti různého profesního zaměření, například Marek Vašut, ombudsman Stanislav Křeček a, a, tak dále. Poslední z tohoto ranku v tomto týdnu ve středu 24. dubna pořádám konferenci nebo spolupořádám, dal jsem na to záštitu, svoboda, projeva, svoboda projevu a boj s dezinformacemi. Tady vidíte odkaz, tady vidíte i takovou grafiku 24. 4. od 13. hodin v poslanecké sněmovně, kde se právě i tímhle tím chci zabývat. Takže tolik k tomuto ucelenému tématu a my jdeme na dvojí metr. S dvojím metrem se roztrpytel už poslední týdny. Už teď vám můžu slíbit, že mám na příští týden další tři příklady a v tomto týdnu se určitě zase něco najde. Teďka aktuálně mě zaujala věc, že ten dvojí metr se dostal i do interpelací na premiéra. Tady vidíte, tady vidíte print screen těch poslanců, kteří interpelovali v minulém týdnu premiéra. Já jsem tam mimochodem na 13. místě ve věci svoboda slova. To je k tomu předchozímu tématu. Já jsem chtěl pana premiéra interpelovat, jak se mu ta současná situace líbí nebo nelíbí. Ale podívejte se na řádek číslo 4, Oldřich Černý. Chtěl interpelovat premiéra a věc ve věci dvojí metr. Nevím, dvojí metr k čemu, ale už jenom ten samotný dvojí metr. Takže vidíte, ono se to chytlo, koalice to teďka používá dost často, vždycky dvojí metr Patrika Nachera, tak jsem rád. Myslím si, že ve volební kampani se budou teda hodně divit, protože já tam opráším všechny ty dvojí metry za poslední rok. Dneska je to 120. díl, teda mimochodem. To, to, to mě vůbec nenapadlo na začátku, že toho bude tolik. Tak. No a ten druhý, tentokrát mám dvojí metr a vnitrostranická demokracie. Tady máte eh, print screen článku, kde minister Hladík žádá vyloučení ex -šéfa lidovců Cyrila Svobody ze strany. Vadí mu jeho názory. Tak, ten dvojí metr je v tom, že koaliční partneři na to neměli žádnou reakci což by bylo v pohodě, v pohodě, kdyby u případu našeho bývalého hitmana Ivo Vondráka tam najednou padala slova o vnitrostranické demokracii a demokracii obecně. A to máte tady. Vít Rakušan. Měl jiný názor, musel skončit. Není to úplně lichotivá vizitka pro vnitřní demokracii v ANO. A fungování vnitrostranické demokracie je jakýmsi trenažérem, na němž se ukazuje, jak to daný subjekt myslí s demokracií obecně. Takže, když šlo o hnutí ano, opoziční subjekt, tak Vít Rakušan jako minister vnitra a předseda stanu se k tomu vyjádřil. To je tenhle ten tweet, co jsem vám teďka četl. Jo? Když jde o jeho koaličního partnera, ke kterému má blíž, a tam by se k tomu měli vyjádřit, že jo? protože on vlastně jakoby je spolu zodpovědný, že jo? oni jsou v jedné vládě, eh, mají nějakou spolu zodpovědnost, tak tam se k tomu, že by měl být vyloučen Cyril Svoboda z KDU ČSL, tak tam se k tomu nevyjádřil. No to je prostě krásný dvojí metr, že u Hnutí Ano se to komentuje, u KDU se to respektuje, že oni tedy vyloučí dokonce bývalého předsedu KDU, to není nějaký jako obyčejný straník. Jo? Takže prostě vidíte, jak ten dvojí metr funguje, a my jdeme na poslední rubriku. Zajímavé komentáře ze sociálních sítí, tentokrát se nám opravdu urodilo. Tu první část, rozdělil jsem to na dvě části, tu první část se budu věnovat panu prezidentovi. Dal se to říct, z rubriky Náš pan prezident budu mít dva odkazy. První, a nevím, jestli to Jiří pospíšil, myslel vážně nebo ironicky, já to nepoznám, ale asi vážně. Je mi nesmírně líto, že zemřela kočka Micka, mazlíček našeho prezidenta Petra, Petra Pavla a první dámy Eva, Evy Pavlové. Stráta zvířecího přítele je vždy bolestivá a jako milovník zvířat s vámi soucítím. A fotka pana prezidenta s kočkou Micka tak nevím, jestli to Jiří pospíšil, myslel vážně nebo ne. Mě to teda zaujalo. Musím nad tím trochu zvednout obočí. Ale dobře, jdeme dál. Kdyby to bylo jenom tohle, tak bych to, tak bych to jako přešel, nedával bych to sem. Ale ono to v kontextu toho, co vám teďka představím a ještě za chvilku, tak už to dává nějaký jako obrázek. Tady týdenník Respekt. Dal na sociální sítě. Vzhledem k velkému zájmu o aktuální obálku jsme se rozhodli vytvořit plakát o rozměru A2 k dostání na našem e-shopu. A tady vidíte obrázek pana prezidenta. Zna týdeník Respekt dal na titulku obrázek pana prezidenta a protože bylo to velký zájem, tak z toho udělal ten týdeník plakát. Teď si představte, to by klidně mohlo spadat i do dvojího metru, kdyby to třeba udělal. Nějaká příloha, nevím, Mladé fronty nebo lidových novin. A na, na tu titulku by dali Andrej Babiše. No tak to by se teda rozjelo do slova peklo. Jo? Tady je to jako in, jo, je to trendy od jakoby nezávislých novinářů. Dobře. Tady mi někdo z diváků poslal, že zpěvačka. Já jsem já ji ani neznám. Anna Benz natočila písničku Díky pane prezidente. Tady máte odkaz. Já vzhledem k právu mi tady asi nebudu pouštět ani. V tomto svém díle, kdo chce, tak ať si to proklikne, překlikne, tak si to poslechněte. A tady máte adoraci na pana prezidenta Díky pane prezidente. Míněno současný prezidente. Tak takhle to, takhle to u nás chodí. Takže tady vidíte, že to stálo za to se tomu pověnovat. To druhé, co mě zaujalo, v tom minulém týdnu byla návštěva Petra Fialu u amerického prezidenta, to víte, a politici ODS ani v tomto momentě si neodpustili zase nějaké popíchnutí vůči, ano, nějaký primitivně tam zabudovat babiše. Oni místo, aby se pochlubili, náš předseda ODS, náš premiér byl v Bílém domě, tečka, já bych ani nepíp, já jsem to vůbec... Já jsem řekl, že to je v pořádku. Pokud jsem řekl, že to je úspěch české diplomacie, jo? nekritizoval jsem nic. Ne, oni tam prostě i do tohohle z toho mají tak nízké sebevědomí, i tam musí zabudovat e, babiše. Takže tady Veronika Vrecionová dala tweet, najdi 10 rozdílů. Tam je fotka, jak si Petr Fiala podává ruku s americkým prezidentem Bidenem a vedle toho Andrej Babiš s Kohoutem. Ha, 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 jo, vtipný. No Češ tam za pár chvil e, a já jsem to potom dál šířil, se objevil logicky proti e, proti ofenzíva, bych řekl, najdi deset, roz, najdi deset rozdílů. Najdi deset rozdílů. A tam je fotka Andreje Babiše s Donaldem Trumpem a Petr Fiala s Nutellou. Vůbec no, to samý. A najednou se na to všichni na Twitteru, teda na x rozčilovali. Jo? A je to jenom zrcadlo toho. Kdyby to Veronika Bricionová nedala, tak by se tam tohleto neobjevilo. A je to přesně o tom. Jednak zase to do určité míry je dvojí, dvojí metr, protože kdyby to bylo opačně, tak se všichni zblázní. Kdybychom se tímhle tím způsobem jako chlubili. Andrej Babiš byl u Donalda Trumpa a teď, tam, a teď bychom tam dali fotku, co v té chvíli dělal Petr Fiala jako opoziční politik. Jo? A, ale oni, když to udělají, tak je to v pořádku a když si jim to vrátí e, s tou nutelou, tak se rozčilují. Přitom by stačilo tak málo. Prostě nás v tomhle tom vyignorovat. Pochlubit se, že tam měli premiéra, předsedu ODS. A rozumní politici opozice by ani nepípli, včetně mě. Proč? Já bych já jsem to ocenil dokonce. Jo? Ale v momentě, kdy oni i do tohohle pozitivního momentu, aby to ještě víc jako vyštengrovali, tak tam ještě znovu zabudují nějaký hate a nenávist vůči a zesměšnění vůči Ano nebo Babišovi, no, tak si jim to vrátí a pak se oni rozčilují. Takže tolik zajímavé komentáře. Tím bych se pro tentokrát s vámi rozloučil. Opět připomínám, že i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. A opět se s vámi těším a na vás těším příští týden. viděnou a naslyšenou.